přiběhla k ní myška hrabálka a zvolala. Ale nikdo se neozval. Myška tedy vlezla do budky a zůstala v ní. Přiskáče žabka kuňkálka. Přistěhovali se žabky k myšce a žili v budce spolu. Přihopká zajíc. Look behind you. Přiskáče kozlík. Kdo v tobě zastává? Já šapka kouká. Já šapka kouká. A já šapka kouká. A co tam? Přikráčí medvědi. Strašlivý medvědi.
czy grochać? Ja będę grochać. Ja zacząć śpiewać. Lepnou a raději strachem utečou.